přijedu dívat. A já už to jedu. 60, 70. Vole, kde jsi? Měsíci už projíždí. No, musel se rozjet. Jo, už tě vidím, už to hrne. Hlavně podívám, jo. Tak cítí. A já to nahrávám. Tak to jsem zvědavý. Tož to jo. Jaká šipka. Ale já jsem tady na tom sloupu, jo. Ty jsi na té sloupu? Já jsem na tom sloupu. Ej, Počkej, já skočím na tebe. Fakt, že jo? Ty, ale tož to je dobré místečko, jakože s tama fakt, když se nepohneš, tak s tama můžeš i dobře střílet. To jo, no. Jo, no. Bacha jedu, jo. Fajn. Jo, tak to jsem zvědavý. A bacha, já jsem tady, jo. No tak skočím na tebe, bohužel. Už to žene. Jo. Ty, ale moc ti nechybělo. Ale to musíš úplně po pravé straně. Tam, jak je to auto. Ano, tam je to auto a tam... Nejlíp to pojde s PZICčkem. No tak to je rychle jak asi. Iky, pojď podle mě, já na to zkusím skočit, jo. Nic, tak teďka by to měla zkusit T21, potom Iky a Zuzka by to měla zkusit T150. Spadne jak hruška. Je. Jak se zapíchl tím dělem. Ale jako ničení by to bylo dobré, člověče. Ty, ale je to dobré místo jakože tak na obstřelování, tam by si ti jakože jen tak nikdo nevšiml. To ano, když couvne kousek dozadu. Zuzi, teď skáčeš ty. Ne, fakt jo. No jasné. Potom jde Vicky a Roman ten jde skákat za chvíli. Ale jenom jestli nás slyší. No, ale jezdil tady. No počkej, ale Zuzka se nemusí ani tak daleko rozjíždět. Ta T150 nejede zas tak moc rychle. Ne no. Tvůj tak, Vicky, jo, protože já si teďka je na tobě. Já jsem na té 21. No, mně se to tam nechce přepnout, protože jsou tam ty... Zkusíme to potom s Artinema, jo. Ne. To chce fakt nějakého rychlíka. Kolik jsi to říkal, to PZ3, Cčko? PZIC, to je třetí úroveň u No, Němců. trojka, no. Kolik tam máš Já se rychlost? tomu... 37. Ty vole, to skočíš. To dáš. Teda úplně po pravé straně musí jet. Jak to zalomí. Ona to přežila. Ty vole. Jak je to možné? Umím padat, Já hodně ne? HPček. Ty vole, jaký lomeňák. To zalomila, že? A teď ty Iky, jo. No jasné. To byla aspoň šipka. Já si to PZ koupím normálně. Já už taky na tím přemýšlím, že bych si ho koupil. Jenom abych si to vyzkoušel. Ale víš co by bylo dobré? Ty PZka si koupit, to jsme tady. A zajet si normálně odřad ty brdy, jenomže to nejde. Jde Možná by to vlastně, nedá. jde vlastně. Jde to. Od jedniček